To je. Mikýřova úžasná pouť internetem. Okamžitě tam dejte subscribe. Okamžitě tam dejte subscribe. Tenhle kanál, vole, si zaslouží mít odběratelů jak zasraný Buckstrix. Oba Buckstrixové kanály by měly být tady prostě v těch odběratelích. Nechápu, jak něco tak kvalitního může mít jenom 11 000 subů. To je neskutečné. Dívejte se sami. Technologie. Nebo víš ty co? Hele, já tenhle jsem viděl, tohle není tak blízký, koukneme se na Krištok. Oh! To je takovej content, pane bože. Já bych o tom ani nevěděl, nebejt Mikýře. Ty vole. Startujeme za 3, 2, 1. Internet. Wow. Obklopuje nás více než 3 roky. A neustále se vyvíjí. Pro většinu lidí je internet děsivé místo. Jejich v něm nacházejí uklidnění. Vydejte se s námi až do středu samotného internetu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Pokud jste aspoň trochu jako já, mohli jste si všimnout, že poslední dobou prochází svět pandemii. Onemocnění COVID-19 není ale zdaleka to nejhorší, co Čína do světa vypustila. Řeč o aplikaci TikTok. Ta uživatelům umožňuje ukázat celému internetu, jak skvělý mají smysl pro humor. Papouškováním skoro vtipných neoriginálních trendů. A to nezávisle na tom, zda jste rodič. Drop your weapon. Ew, mom. Výrobci brambůrek. Nebo frontman kapely Krištof. Ahoj, jak se máš? Můžu tě večer přijít navštívit? Bouře jménem Richard Krajčík. Ten cringe! A zatímco někteří si myslí, že se Richard úplně zbláznil, já osobně se přikláním spíše k těm, kdo si myslí, že se úplně postavil. Ale jasné, že nad tou aktivitou na TikToku visí velký otazník. Na nás teď je tenhle oříšek rozlousknout. Po zhlédnutí kteréhokoliv Krištoku by asi každý z vás čekal, že internet vezme spravedlnost do vlastních rukou a jednohlasně vyšikanuje Krajča z platformy. To vás ale čeká šokující zjištění. V komentářích totiž kromě obecně zmatených lidí, kteří si lámou hlavu nad tím, proč se úspěšný zpěvák takto veřejně strapňuje na internetu, naleznete i pozitivní reakce lidí, kteří se takhle dlouho nezasmáli. A teď si možná říkáte, je divný fantazírovat o sexu s robotem, co vypadá stejně jako vy? Není. Ale taky si možná říkáte, třeba se opravdu najdou lidi, kterým tohleto přijde legrační. Omyl. Když se to díváme na většinu komentářů zblízka, zjistíme, že za většinou těch pozitivních stojí Ben Kristoval. Pozitivní komentář, Ben Kristoval. Pozitivní komentáře za ním opět, Ben Kristoval. S výjimkou teda tohle z toho komentáře zatím stojí ruská rozvědka. Proč by ale Ben a Rusové něco takového dělali? No, tak se zkuste zamyslet. Že vůbec nevím. Osobně si ale myslím, že Ben se snaží eliminovat konkurenci a Rusové zase zdiskreditovat pro americké písně kapely Krištof. Jasné je pouze to, že TikTok jsou jen kapky deště a já volám, podej mi kleště. Ne, abych byl fér, tak existuje jeden TikTok, který nespůsobuje dávivý reflex a není jenom papouškování trendu. Richarde, ty šílený synu Feny, dokázal si to. Ale v nejlepším se má přestat. Hodně dobrý pořad. Doporučuji. Úplně každý díl mě totálně rozseká. A je. Tady vidím. Jo, koukneme se. Koukneme se na Mikýře. Mikýř mi napsal na Instagramu, čete. Mikýř mi napsal na Instagramu, děkoval mi za ty shoutouty a tak. Tak jsem mu řekl, jak strašně moc ho simpím a jak prostě ho mám rád a miluju ho a nabídl jsem mu,
že by si mohl se mnou stříhnout nějaký feed ve vole, že bych mu třeba nechal nějakou zprávu odreportovat ve Week of Legends, ale jenom mi to zobrazil, tak nevím, no. Jestli mu stojím za to, aby něco natočil do mýho videa. Já si myslím, že by to mohla být dobrá reklama pro něj. Udělej s ním podcast, než to uděláš žalud, ty vole. Jsem velký špatný. Kdybyste zájem o nějaký podcast, ty lidi, já si myslím, že prostě žalud už mi to vypálil rybník s tímhle. Stop, musíš to říct jako ona. Hele, já si nedovolím imitovat Jolandu, jako. Každá sranda má nějakou hranici. Adolfína od DJ Rockstara bohužel známe všichni. Je na scéně od března, ale za tu dobu, co nás stihnul šikanovat nejednou písničkou. Se ještě nikdo nezeptal na naprosto zásadní otázku. Je možné sledovat Adolfínovu tvorbu a nechtít se zabít? Je mi to úplně jedno, ale Adolfín je zpátky. Aha. Takže možné to není. Tehle díl už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Skvělý, prostě. Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pou. Internetem. Wow. Nerozumím a napůl mě to úplně rozjebává uši. Nadat si maňáska na ruku a dát mu psychopatickou osobnost je výborný nápad, Dominiku. Thank you. Jak tě to pro boha napadlo? Dominik Turza, jinak samozřejmě hlavně tě lidi znají jako DJ Rockstar. Mm-hmm. Říkám si, s tím můžu jezdit přece na mejdany, můžu jako by s tím jako nějak vystupovat, dám mu nějaký charakter, nějaký přízvuk a tak dále. To je fakt geniální. Že to nikoho nenapadlo dřív. Who are you? How did you get in my house? Sing a challenge. If I win, I get your TikTok account. Já ti hrozně gratuluju k tomu, děkuju, k tomu nápadu. Já taky. Koho by napadlo vzít mega úspěšný koncept ze zahraničí a okopírovat ho jedna ku jedný? To je prakticky celý skurvený český YouTube, ty vole. Úplně každej. Některý kanály, třeba TV Twix nebo Spurná, ty vole, vyloženě vezmou video ze zahraničí a úplně scéna po scéně ho pokopírujou. Protože ty děcka vůbec netušej, protože kdo by kurva koukal na content v angličtině, když to vůbec nerozumí tomu jazyku. Že děcka jsou retardy, teda sorry, nemám rád děti, teda pardon, mám rád děti, pardon, nechoďte pryč děti. Potřebuju vaše views, abych přilákal ty starší, co mají peníze, na kterých mi záleží. Ale děti zase kradou kreditky od rodičů. Ne. Lidi, co si vydělávají vlastní prachy, dávají mnohem větší donaty. Je to vidět na Agraelovi, je to vidět na Checkloudovi od té doby, co to je diskuzní kroužek u něj. Prostě sice mají výdaje ti starší lidi, ale mají zase mnohem víc peněz. Vzít kreditku nestačí, no jasně, no jako stačí, hele, na internetovou platbu ti bohatě stačí vzít kreditku. Nepotřebuješ PIN, nepotřebuješ vůbec nic. I když dneska už je to trošičku jiný, no. Já když někam zandám kreditku, tak potřebuji ještě přes klíčko, jako aplikaci to potvrdit. Jo, kreativity. No a mě napadlo, že bychom se měl něčím živit, ne něčím normálním, ale něčím novým, něčím neotřelým. Jako jedno se musí Dominikovi nechat, je fakt vtipnej. Když nemá toho maňáska na ruce. Asi se shodneme na tom, že nikoho dospělýho tenhle německý přízvuk neohromí. Jasně, takže pro dospělý to není. Ale proč to má takový úspěch u dětí? Za prvý, může za to rovnice, kterou známe už po staletí. Hluk rovná se smích. Hluk rovná se smích. Hluk rovná se smích. YouTubeři a streameři, kteří mají na téhle rovnici vybudovanou kariéru, totiž oproti normálním lidem, nemají takovej ten hlas v hlavě, který jim říká: seš lidský odpad, měl by se za sebe stydět. Já vím. Pak jsou schopní bez problémů dělat třeba tohle na veřejnosti. Okej, tak
Takže je první faktor, ale co druhý? Tohle bude znít divně, ale vyslechněte mě. Z nějakého důvodu děti zbožňují sexualizovaný obsah. První instinkt člověka, když vidí 15-letou holku, jak twerkuje na TikToku, je OK, tak na to se primárně dívají 45-letý sexuálně frustrovaný chlapy. To ještě ne, to je zaplať pánbůh, že ne. No právě, že vůbec. Na to se koukají 12-letý kluci. A 45-letý sexuálně frustrovaný chlapy. Tak to je pohoda. Jo. Ale rozdíl mezi... Já ti natrhám, jabka. A... Adolfíne, koukni na cestu do zemského jádra zblízka. Je, že nad jedním se člověk musel aspoň 10 sekund zamyslet. Rockstar se rozhodnul jít jinou cestou kvantity před kvalitou. Mám velký problém a považuji za občanskou povinnost bojovat proti tomuhle přílivu odpadu. Jinak se pod něm utopíme. Sranda skončila, ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV. Krásné, to není nic, co nevidím.